Dobrý večer, milí televizní diváci. V dnešních aferách se podíváme do Swingers klubu, abychom zjistili, že ne každý na takovou návštěvu má. Musíte preferovat takzvaný volný vztah a hlavně nesmíte žárlit. Jinak to dlouhodobě prostě neustojíte. Dívejte se na aféry, které dnes budou plné překvapení. Jmenuji se Emma. Sama o sobě bych řekla, že jsem holka pro každou legraci a taky moc ráda experimentuji. Emma se nebojí odvázat a ráda v životě zkouší nové věci. Třeba návštěvu ve Swingers klubu. Jít do toho klubu byl nápad mýho bývalého přítele. Dneska jsem moc ráda, že jsem na to kývla. Je to úžasné místo plný úžasných lidí. V klubu se Emma potkala s Hugem. Pověstná jiskra na sebe nenechala dlouho čekat. Bylo to mezi námi divoký, od začátku až do konce. Dlouho to vypadalo, že Emma a Hugo jsou pro sebe jako stvoření. Byla jsem přesvědčena o tom, že jsem potkala toho pravýho. Jenomže jak se zdá, tak mi ten pravý proklouzl mezi prsty. Dnešním prvním hostem je Emma. Dobrý večer. Posaďte se. Emo, vy jste přišla do afér řešit vztah se svým partnerem Hugem. Jak dlouho tvoříte pár? Jak jste se vůbec poznali? Zanedlouho to budou 2 roky. Mm-hmm. Poznali jsme se už s mým bývalým přítelem. Jsme měli takovou, řekněme, pro někoho zvláštní zálibu. Chodili jsme do Swingers klubu. Respektive přítel mi jednou řekl, to zkusím. Mm-hmm. Zkusila jsem, nelitovala jsem. Líbilo se vám tam? Líbilo se mi tam. Líbilo se mi tam moc. Nám oběma se tam líbilo hodně. Nicméně jednou jsem tam takhle v koutku viděla právě Huga. Aha. Byl tam tenkrát se svojí přítelkyní a já jsem jí strašně záviděla. Tam... To by se ale ve Swingers klubu nemělo stávat, že závidíte. Tam to je takové uvolněné, ne? Je. Tam jste se mohla přidat jako třeba k té přítelkyni a k tomu to Hugovi. Určitě mohla, ale já jsem asi nebyla v tu chvíli na co jsem chodila přesně hodně let, tak jsem si na něj až tak nevěřila. Aha. A prostě jsem tam chtěla být opravdu. On byl teda v tu chvíli jenom s ní, ale to, co tam předváděli, to se mi opravdu líbilo a opravdu jsem jí v tu chvíli hodně záviděla. Aha. A co se dělo dál? A dál se dělo to, že jsem si vlastně jako kdyby odskočila na chvíli toho svého přítele a střetla jsem se tam zrovna s Hugem, který ke mně přišel a pošeptal mi svoje telefonní číslo. Takže to bylo vzájemný, on si vás asi taky všimnul. Což jsem já vůbec nevěděla, že si mě taky všimla, samozřejmě mě to v tu chvíli strašně potěšilo. A jak to pokračovalo? Zapamatovala jste si to číslo? Vůbec nevím toho... jak, ale ano. Ano, zapamatovala a hned druhý den jsme šli, ale samozřejmě ve vší počestnosti si sednout na kafe. Hned další den na to? Hned další den, já jsem mu hned večer ještě napsala. Když jsem přišla domů nebo v noci, tak jsem mu napsala. Sledoval váš původní přítel nějakou změnu na vás, nebo jaký jste měli vztah s tím původním přítelem, tím předtím přítelem? My jsme spolu byli dlouho, déle než jsem v tuhle chvíli s Hugem a myslím si, že vztah byl fajn. A tohle to samozřejmě ten vztah nějak okořenilo, takže to taky bylo hezké, ale nebylo tam takové to, co jsem cítila, když jsem viděla toho Huga. Jasně. Je to prostě taková ta, to nebyla jiskra, to byl oheň. Prostě chemie zafungovala. Přesně tak, ale úplně maximálně. Takže jste se třeba zamilovala do toho Huga, nebo vás přitahoval jenom fyzicky? Já si to dost dobře nedovedu představit. V tu chvíli je to samozřejmě to, že vidíte, jak vypadá, ale při tom aktu, když na něj koukáte, tak to samozřejmě není jenom, tam už je to živočišno, už to něco víc, co se vám líbí. Samozřejmě to není láska, když něco takového vidíte, ale je to prostě něco víc, co už vás třeba hlodá, abyste zkusila něco. Takže jsem samozřejmě strašně ho chtěla potkat někde jinde, slyšet jeho hlas, mluvit s ním a podobně. Takže tady tohle to určitě. Vidět ho oblečeného. Svým způsobem ano, určitě. Nikdy se vám nestalo něco podobného, když jste sama říkáte, že do Swingers klubu jste chodila s přítelem pravidelně? Ne.
Nikdy se vám nic podobného nestalo? Vždycky jste se jakože starala spíš o toho svého přítele, když se někdo přidal, tak jako jste nebyla proti, ale jako, že by zahořela ta jiskra nebo ten oheň, to nikdy? Ne, takhle ne, určitě ne. Ono samozřejmě tam to je o tom, že koukáte na ty jiné lidi, nebo samozřejmě zkoušíte jiné lidi a podobně, to ano, ale ne takhle. Tohle jsem nezažila ani když jsem potkala vlastně prvního přítele, jako ne. A co bylo teda po tom prvním kafi? Jak se to rozvíjela? To jsem se vlastně dozvěděla teda, že ta slečna byla jeho přítelkyně. Mm-hmm. Já jsem teda přítela měla taky, ale z obou dvou stran vlastně došlo k rozchodu. Dali jste se dohromady, sestěhovali jste se, nebo jste se stýkali na hotelích, nebo jak? Stýkali jste? Jsme se, kde to šlo, asi tak. Musím říct, že ten první rok to mám v jedné velké moze, protože ten byl prostě úžasný. To jsme si opravdu užívali jeden druhého naplno a bylo to skvělé. Mm-hmm. Tam jsme dále, samozřejmě pokračovali v návštěvách toho klubu a to jsme si opravdu užívali. Strašně. Mm-hmm. Naplnilo vás to potom ten první sex s tím Hugem? Nenaplnilo maximálně to. Předešlo všechny moje očekávání. Aha. Bylo to mnohem lepší. Bylo to mnohem lepší. Mnohem lepší. A bylo to i lepší než s vaším prvním přítelem nebo tím přítelem před Hugem? Určitě. Určitě tam jsme se už samozřejmě znali a tak člověk ví, co se jednomu druhému líbí, ale tady to byla prostě ještě ta chemie navíc. Jasný. Takže ať už to bylo v klubu, nebo ať jsme byli sami doma, na hotelu, v parku, ve výtahu, tak to vždycky všude jste super. To dělali. Přesně tak. Tak co se teda pokazilo? Já teda zatím nevidím žádný problém. Jak říkám, ten první rok, ten byl úplně snový, nebo jako snový, jak pro koho samozřejmě, pro mě byl. Pro mě to bylo. Pro Huga myslíte si, že ne? To určitě. Taky. Pro nás oba dva. Prostě pro vás ano, dva. Přesně tak, vzájemně si myslím, že to bylo naprosto super. Mm-hmm. A ten další půl rok potom mám takový pocit, že to, co se týká sexu, zůstal skvělý, co se týká naší komunikace, zůstala skvělá, ale měla jsem už z jeho strany pocit, že tam prostě něco není vyloženě špatně, ale že něco má v hlavě, prostě něco trošku jinak, že se něco nějak přehouplo, je to prostě jinak, než to bylo do té chvíle. A poslední půl rok už to bylo takové, už jsem zjistila vlastně, co se mu tam přehouplo v té hlavě. Tak co se mu tam přehouplo v té hlavě? Prozraďte, no, jestli můžete. Určitě můžu, tak vlastně z jeho strany už to očekávání je trochu jiné. Už to vlastně není tak, jako když jsme spolu začali chodit a to byla pro nás ta swingers party právě naprosto přirozenou věcí. Vy jste ty kluby navštěvovali i s tím Hugem i nadále? Nebo ano, ten jeden ano. Klub? Chodili jste do různých klubů? Nebo? Chodili jsme do různých klubů, ale máme samozřejmě svůj oblíbený. Aha, takže v rámci toho prvního roku, kromě toho, že jste se stýkali a intimně žili, jak jste říkala, v parcích, ano. Všude možně, tak jste ještě občas navštívili i ano. Nějakou swingers party. Řekla bych častěji než občas. Častěji než občas. Ano, jednou týdně? Jak to zrovna vyšlo, ale tak pětkrát do měsíce, ano. Pro mě to je úplně nemyslitelné jít s partnerem na swingers party. Já bych žárlila, já bych se bála, že se mu tam zalíbí někdo jiný. Jak to tam funguje? Jak jako, určitě, tam jsou určitě nějaká striktní pravidla, že jo? Samozřejmě. Jsou. A vy se nebojíte o Huga? To určitě ne. Zase teďka si myslím, že si budu protiřečit vzhledem k tomu, co jsem udělala já. Mm-hmm. Ale myslím si, že je to o tom, že byste měla vědět, že vy to máte v hlavě srovnané a ten partner taky. Tohle to zpestření toho vašeho sexuálního života. Jasně. Není to o tom, že vlastně tam jdete hledat jiného partnera. Jasně, no ale vy bohužel jste tam, se to stane. Vy jste tam našla partnera. Našla, ale můžete ho najít v tramvaji, můžete ho najít úplně kdekoliv. Jasně. Takže vy jste navštěvovali jakože party, no tak jako a teď je ten problém teda kde? Teď je ten problém tam, že vlastně, jak říkám... V hlavě Huga. Přesně tak. V hlavě Huga. A co má teda v hlavě Hugo teďka, kromě mozku? A já myslím, že mě tak nějak připoutanou spíše doma. Že by chtěl hnízdit? Tak asi. A většinou to je tak, že jako ženy chtějí hnízdit, jako v jistém věku, že začnou jako přemýšlet nad tím, že už by měli mít rodinu. Takže vy mi chcete naznačit, že tyhle ty myšlenky má spíš Hugo než vy. Nevím, jak se to v něm zrodilo, nevím vůbec, co byl tenhle ten spouštěč, ale bohužel je to tak. A co teda swingers kluby? Hugo přišel s tím, že tam prostě už jako nepůjdu podobně, takže... Vy tohleto... tu jeho žádost jako respektujete? Nebo jak to máte vy s hnízděním, s dětmi a se svatbou? To nemám v tuhle chvíli asi nějak. Neříkám, že bych to nějak vyloženě asi byla proti. Někdy do budoucna ty děti, tam už by samozřejmě byl tenhle ten konečný problém. Co se týká svatby, myslím si, že pokud se mají dva rádi, jedno jsou manžela nebo jenom spolu takhle tak žijí, ale v tuhle chvíli to nevidím úplně reálně. Není to něco, co bych jako vyloženě chtěla. A
Myslím si, že je to to samé, jako kdyby se někdo potkal v kině a ten mu potom po dvou letech řekl, že už prostě se nebude dívat na filmy. Jo, prostě tohle bylo něco, co nás spojilo, takže mi přijde absurdní, abych prostě teďka chtěla, abych toho nechala, aby jsme toho nechali. Takže vy byste ráda pokračovala v tom životě, ano, ve kterým určitě jste se vlastně potkali s tím Hugem a chtěla byste žít i nadále takhle. Chtěla. A on nechce. On nechce, no, nechce. Ani trochu nechce. A vy to respektujete? Nebo... A respektovala jsem to asi týden, než přišel nějaký zase skon a zase hádka a podobně. Takže vy už se kvůli tomu hádáte. Vy teda jakože přijdete domů a řeknete, no tak Hugo, dneska bychom mohli zajít do klubu, nebo jak to u vás probíhá? No víte co, ono je to spíš už tak, že je tam všeobecně ta špatná nálada. On ví, že jsem naštvaná, já vím, že on je naštvaný a podobně, takže tam už není ani ta dobrá atmosféra. Mm-hmm. Není a ten člověk si to potom zase někde chce vybít. Chybí vám ty swingers kluby? Chybí mi hodně. A chtěla byste třeba to ještě zažít, nebo chcete zůstat s tím Hugem a budete respektovat tohleto jeho přání, nebo jak to máte teďka? No, byla jste tam od té doby? Jednou jsem tam byla, ano. Právě po jedné takové hádce jsem se už opravdu naštvala. A jaký to bylo? A abych to řekla jedním slovem, šok. Šok? Mm-hmm. Vy jste na to zvykla? Proč šok? Tak když jdete vlastně na tajňačku někam, kde to máte zakázaný a ve dveřích první, koho vidíte, je váš přítel, tak je to šok. Přítel, co vám to zakázal? Přesně chcete tak říct, že jste se tam srazila s Hugem? Ano, téměř u dveří. To znamená, on vám zakazuje, ať chodíte do swingers klubu, ale sám tam chodí. Pravidelně? Bavili jste se o tom potom? Hádali jsme se o to potom. To on už v tu chvíli vlastně strpěl tak obrovskou scénu, co jsem absolutně nepochopila, protože jsme na tom byli v podstatě oba dva stejně. Potkali jsme se tam jasně, spolu. Oba dva na tajňačku. Ano. A on více tak méně... proč tam nemůžete chodit spolu, že? Přesně tak, no, nebo víceméně bych asi řekla, že máme stejný podíl viny. Byli jsme tam oba dva a v tu chvíli on vlastně akorát ze mě udělal nic lichotivého a... Aha. A sám je vlastně do dneška víceméně naštvaný. No, uvidíme. Pozveme ho do studia a uvidíme, jestli je naštvaný na vás, nebo na sebe, nebo na tu vzniklou situaci, kterou vlastně zapříčinil on podle toho, co jsem tady slyšela. Mm-hmm. Pozveme Huga. Jmenuji se Hugo a s Emou jsem skoro 2 roky. Dříve hodně tolerantní Hugo se začal o vztah s Emou bát a začal diktovat podmínky. Možná jsem byl trošku jako slon v porcelánu, ale já nám nechtěl ublížit, ale stalo se přesně naopak. Hugo začal trošku těžkopádně určovat pravidla. S jejich dodržováním měl ale sám problém. Teď to skoro vypadá, že jsem to pohnojil, ale to jsem přesně nechtěl, vždyť já jemu miluji. Ve studiu teď přivítáme Huga. Dobrý večer. Dobrý den. Saďte se. Tady vidíte, že tady sedí vaše přítelkyně Emma, se kterou teďka máte trošku takovou divokou, možná tichou domácnost. Až moc hlasitou. Čím vás okouzlila? Proč jste se snídal dohromady? No, bylo to v tom swingers klubu, klasně, kam jsem chodíval, jakoby já se svou bývalou přítelkyní. Mm-hmm. A já to neumím vysvětlit. Já jsem tam prostě přišel, viděl jsem jí, to nebyla ani vteřina a už jsem prostě nemyslel na nic jiného. Už jste věděl, že se s ní musíte setkat? Přesně tak. Na 120, na 150% prostě jsem to už měl daný. Někdo mi to jakoby, to přišlo rána z čistého nebe. Mm-hmm. Samozřejmě v ten den, jak jsem jí teda uviděl, tak jsem tam byl s svou bývalou přítelkyní. Mm-hmm. Samozřejmě tam probíhaly... Různý aktivity, to nebudeme popisovat, ano, dobře, ano, víme, ano, co se děje. Ale když už se tady bavíme takhle otevřeně, tak bych jakoby chtěl říct, že nějakým způsobem, jak jsem byl už zamilovaný z té první sekundy, tak už jsem vlastně přitom myslel na ní. Aha, takže jste byl se svojí přítelkyni, ale představoval jste si už Emu. Přesně tak. Aha. Což samozřejmě asi není úplně jakoby ideální, standardní, ale prostě já... Když jsem jí prostě viděl, tak už jsem jakoby nějakým způsobem tu svůj přítelkyni táhnu úplně nějakým způsobem nechtěl. Jo. Chtěl jsem si přivlastnit tady jasný, Emu. Přivlastnit, to si řekla hezky. No, dobrý. No, přivlastnit. Jdeme dál. Jak to pokračovalo ve vašich očích? Jako to pokračovalo? No úplně jednoduše. Nějakým způsobem jsem samozřejmě potkal v tom klubu, když už jsem začínal odcházet, tak jsem procházel kolem ní. A samozřejmě jsem musel udělat to, co jsem udělal. To znamená, že jsem si ji přitáhnul a dal jsem jí vlastně číslo svoje. Jo.
Pošepkal. Ona se ho teda nechápu, jak se mohla zapamatovat, protože to bylo takhle. Nechápu, ani a prostě byl nějakým... to osud. Přesně tak. Byl to osud. Já na osud věřím a takhle to prostě bylo. S tím, že teda samozřejmě asi do hodiny, do dvou, než jsem přišel domů, tak mi napsala. Jsem samozřejmě strašně šťastný, že jo? Protože já jsem o tom myslel celou dobu, když jsem byl domů. A napsala mi teda, že bychom se mohli druhý den sejít. Byl jsem strašně šťastný. Co na to vaše přítelkyně? Když jste se potom rozcházeli, protože já už samozřejmě vím od Emy, že vlastně hned po tom prvním kafi jste si tak nějak řekli, že se teda rozejdete se svými partnery a dáte se dohromady. Co to říkala vaše přítelkyně? Já teda musím říct, že moje přítelkyně to vzala velice, velice, velice dobře, velice kladně a vůbec jsem to nečekal, protože jsme se samozřejmě měli rádi, milovali jsme se. Ale já jsem jí to řekl a ona nějakým způsobem prostě řekla, je to pořádku. Protože v tomhle tom případě, v těchto těch swingers klubů, platí pravidlo, že musíte mít volný vztah. Aha. A to samozřejmě takhle funguje, takhle je to nastaveno. Kdyby to tak nebylo, tak ten vztah prostě nefunguje za normální okolnosti. Právě proto, když jsem jí to řekl, tak nějakým způsobem prostě řekla, můžeš jít. A samozřejmě já v té době byl šťastný. Protože jsem šel za svoji za ženou novou lásku. Práce šla stranou samozřejmě a už jsem nežel pro nic jiného. No my už víme, že ten první rok, co jste spolu žili, že byl báječný. Emma říkala, že nic podobného nikdy v životě nezažila. No ono to není úplně rok. Emma úplně nemluví v tomhle pravdu, ono to bylo rok a půl. Rok a půl. Dobře. Ona říkala, že to bylo jenom rok a půl roku, to není pravda, bylo to rok a půl. Dobře, ale prostě a... užívali jste si, kde to šlo, navštěvovali jste pravidelně swingers kluby. No, trošku míň, ale samozřejmě tím, jak vlastně člověk už má takhle toho svého partnera, tak už to může dělat nějakým způsobem ve více jakoby místech, že jo? Třeba v autě, v přírodě a tak dále. Jasně. Pak se ale něco pokazilo. Co se pokazilo? No, tak pokazilo. Vy jste přehodnotil... Já jsem přehodnotil priority. Ano, svůj jako takový nějaký jakože přístup k životu? No přesně tak, tak za prvý je mi 35 let a samozřejmě nějakým způsobem jsem dospěl. Aha. Dostal jsem znamení od Boha, že už nějakým způsobem musí přijít stop a založit rodinu. Jo. A jaký konkrétně stop musí přijít? No stop musí přijít, že už tomu stop volnému vztahu, nebo... Ne, to vůbec nemělo by přijít stop právě nějakým způsobem navštěvování tady těch swingers klubů. No tak ale protože... k tomu patří volný vztah, to znamená, vy chcete ukončit volný vztah, abyste měl manželku, děti, nebo jak to máte? Ano, no ten volný vztah, to ne, to je v pořádku. Já nehlídám, jestli ona jde jakoby nějakým způsobem s kámoškama nebo s kamarádem, nebo jede třeba na 3 dny pryč na víkend, nic mi neřekne. No ještě to, aby si hlídal. To je, jakoby, jasně. To je, jakoby, to je v pořádku. Ale nějakým způsobem už omezit tyhle ty swingers party, protože představa, že moje láska je nikde s 5-6 muži a další 5-6 ženy. Představa, že moje láska je někde s 5-6 ženskými, to je v pořádku. No ale když jste tam chodili spolu, tak kde je teda ten problém? Tak jako doteď to fungovalo, chodili jste spolu a najednou jako máte s tím problém? No podívejte se, ženská v první řadě u toho by byla nějakým způsobem matka a samozřejmě nějakým způsobem kláznina. A to jsi nevěděl? To jsi nevěděl před 2 lety, když jsi se mnou začal chodit? No věděl jsem to, ale tak samozřejmě člověk mění občas názor, že jo? Že jsi mi třeba už tenkrát neřekl, že to do budoucna vidíš jinak. Já jsem teda určitě nepočítala s tím, že se něco nějak změní. A že já budu uplotný a s dítětem v ruce. No, ale stále... A ty budeš kde? Když já budu vařit tu večeři? Já budu v práci. Aha. Já budu vydělávat peníze a budu živit rodinu. To je priorita. Jako každýho muže. Jasný, ano? Jasný. A samozřejmě... A občas si odskočíte do swingers klubu. No, ale... Nechcete jenom... trochu pokrytec? Jenom jednou. Trochu? No. Co jenom jednou? No, odskočím si. Jednou za týden? Ano. Aha. Já to omezu. To je pokrok. To je pokrok. Protože myslím si, že ze čtyř návštěv týdně to omezit na jednu je, myslím si, že správným krok. Rozumím tomu správně, to že vy jste se seznámili s Emou ve swingers klubu, chodili jste tam spolu a teď už nastala doba, kdy vy si myslíte, že Emma už by do toho swingers klubu chodit neměla, protože má začít rodit děti a starat se o domácnost a o vás. Přesně tak. Aha. Takže jste to řekla úplně správně. No já to jenom rekapituluji. Přesně tak. Ty jsi náhodou trochu blbec? Proč? Neplné blázni. Že to takhle tak řekneš na plnou hubu a myslíš si, že to je v pořádku? Kdyby jsi seděl blíž, tak bych ti jednu střelila. Ne, prosím tě.
neděli zase ostudu. To by bylo sadomasochistický salon. To by se mu možná líbilo. Ještě mi řekněte, jako vy jste se předtím spolu nikdy nebavili o budoucnosti. Jak jste jako... Nikdy ne na tohleto téma, že bych chtěla, aby to ale někdy skončilo. Ale to není zase vůbec pravda. Tohle to je lež. Každý večer se snažím nahodit téma na téma rodiny. Teďka, poslední půl roku. No, a předtím? No, tak... Jako kdybys mi před 2 lety řekl na té kávě, hele, za 2, za 3 roky s tím hodlám seknout. Ne, ty s tím za 2, za 3 roky sekneš a budeš mi tady rodit děti, tak bych tě poslala výškam. A ty víš, co bude zítra, co bude za rok, jak jsem to měl vědět? Vím, co bude zítra, nebo spíš vím, s kým nebudu zítra. Takže to nebylo. Já jsem se jednoho dne probudil a prostě jsem si řekl, začnu nový život. Aha. A chci založit rodinu. To není špatného. Jako, víte co, Emo? Tak, abys měl s kým zakládat tu rodinu. Zase na druhou stranu, vám by to mohlo lichotit, protože jako... Kolik jsi měl partner před Emou? No, jakoby na vážný vztah. Vlastně Ema je třetí. Třetí. No, ale on si vybral vás jako matku svých dětí, tak jako vám to nelichotí? Jo, takhle, on si mě vybral, to už mi přijde jako nějaká sekta. On si mě vybral, abych prostě seděla doma a on bude dělat to, co já chci vlastně dělat a budu... To v žádném případě. V žádném případě, ty jsi prostě něčeho šňupnul. Ale... Ne, to opravdu ne, ale ty nevíš, co chceš. Vím, co nechci. Vím, čeho nechci nechat. A vím, že nechci někoho s takhle debilním názorem. To si budíš. Já si myslím hlavně, že tady nezazněla... Já si myslím, že ty nemyslíš. Já si hlavně myslím, že tady nezazněla jedna důležitá věc. Ano. Kterou úplně nevím, jestli bych měl jakoby vytahovat, ale samozřejmě... Vytáhněte. Můžu to říct. Musíte. Já to řeknu v jedné větě. Ema měla těžký dětství. Je trošičku zakomplexovaná. Měla to prostě těžký. Jsem zakomplexovaná, protože si myslím, vždycky někdo takový odebila. Já jsem přišel, abych ji zachránil. Aha. Abych prostě nějakým způsobem jí ukázal ten směr. No a to ale... není vtipný. Já prostě jsem přišel, že já budu prostě nějakým způsobem, ano, diktovat podmínky, ale pro jí dobro, já to dělám pro ní. Jasně, ale víte, jestli máte pravdu v tom, co říkáte, že Ema měla jako těžký dětství, tak se zase nemůžete divit Emě, že nespěchá do rodiny dětí. Ono to někdy s tím souvisí, protože to žena... Ale já si myslím, že to především souvisí s tím materiálem, se kterým to dítě máte mít. Materiál. A tohle to není materiál na nic. Ale prosím ještě, tě zase nebázni. Před rokem asi byl. Před rokem byl, ano. Pokud to bylo o tom sexu, tak to bylo v pořádku. Pokud začal víc mluvit a víc jakože přemýšlet, tak už je to potom nahoře. Aha. Takže chcete mi naznačit... A ty dovolený a ty auta, co jsem koupil, to jako, to je nic, jo, nebo... Jako, myslíš, že jsem s tebou spala, vůli to, abych měla dovolenou nebo auto? Vážně? Dobře, ale před rokem si říkala něco jiného. Co jsem ti řekla? Kup mi dovolenou, se s tebou vyspím. Miláčku, ty seš na mě tak hodnej. Ano. Ty jsi mi koupil novou Audinku a tě miluji a už tě nikdy neopustím. Mám pokračovat? Ne, to ne. Ale víš proč? Protože před tím rokem jsme víceméně spolu jenom souložili. V tuhle chvíli už ty víc jenom mluvíš. Ale ty to bereš jako soulož. Já jsem to bral jako prostě, že tohle to je moje žena na celý život. Já jsem to bral vážně. A to je přesně ono, co jsem tady říkal. Já to beru přesně. Já to myslím vážně. Já chci založit rodinu, já ji miluju a chci to. Dobře, ale ona to ale bere jako nějaký úlovník. Ne, to ne. Jak bych s tebou nežila. Pardon, ono se to dostalo do takové slepé uličky, protože vy chcete založit rodinu s Emou, vy chcete, aby vám rodila děti, aby se o vás starala, aby přestala chodit do swingers klubu. Nicméně vy tam chcete chodit i nadále a chodíte tam. Ano, ale proč tam chodím? To je důležitý položit tuhle otázku. Proč tam chodím? Tak proč tam chodím? No chodím tam, protože každý člověk na světě má nějakou svoji drogu. Někdo chodí rybařit, někdo kouří, někdo pije, někdo si musí každý týden kupovat nové boty. Tak já prostě hodně z takového nemám, tak já si prostě jednou v neděli chci dopřát tuhle návštěvu. A nechcete to dopřát i své ženě svého života? Že to mám úplně stejně? Ale nemáš prostě. Buď to bude tak, že ani jeden, nebo oba dva asi tak. Nebo spíše oba dva. Emo, můžu se vás zeptat, když jste se seznámila s Hugem, opravdu jste ho milovala? A nebo tam byl tak ten... Tak to je samozřejmě. Ten chtíč byl větší? Tak v tu chvíli pro mě to byl samozřejmě ten chtíč. Jako zamilovala jsem se do něj samozřejmě postupem. Ale určitě ne, jako když někoho vidíte, já prostě nevěřím na to, že někdo někoho uvidí a prostě se takhle tak zamiluje. Je to, musí tam být něco, aby se to prostě pospojovalo. Dobře. A pak to fungovalo. Pak ano, jste do sebe ano, byli zamilovaní. Ano. Milujete Huga teď? A čím víc ho poslouchám, tím víc ne. Tím víc se přiklaňuju k tomu, že ano. Takže... Protože mi prostě přijde absolutně absurdní, abych žila s někým, kdo může být takhle pokrytecký a sobecký. Takže si myslíte, že tady v aférách dneska váš vztah neslepíme? Já jsem čekala, že když už přijde, tak bude mluvit trochu rozumněji, i když... Co to je podle vás trochu rozumněji? Jako, že nebude chtít tu rodinu, že budete... A nebo naopak, dobře, vy mu porodíte dítě nebo dvě děti, tři dobře.
No, tak to zatím, by ani jedno. Zatím jedno. Budete spolu bydlet, založíte rodinu. Ano. A občas teda půjdete spolu do toho svingru. Přesně tak. Takhle jste si to představovala. To byste ještě na to přistoupila? Ano, ale do budoucna. Ne v tuhle chvíli, ano. Takže vy chcete, ať na vás netlačí tady s tím a dáte se dohromady? Především tady chci, taky, abych něco řekl. Ne, především chci, aby buď to řekl, nebudeme tam chodit ani jeden, nebo oba dva, ale to, že ty budeš sedět doma a já si tam zajdu, protože to je moje droga. Moje droga je to úplně stejně. Čtyřikrát překroucený tohleto. Tohle jsem vůbec neřekl, to není pravda, to je lež. Řekl jsi, že já budu doma a ty si tam prostě zajdeš, protože to je jedno, tvoje droga. Já jsem říkal, jasně. A ještě to jednou zopak. Já v neděli půjdu do kostela, ty... Já jsem ti taky neskákal do řeči, tak počkej. Já jsem řekl jasně. Pojď volna. Bude všechno tak, jak bylo. Akorát nebudeš chodit do těch klubů. Budu. Já jsem řekl, dělej si všechno, co chceš, to je volný vztah, ale... Nechci, aby si chodila do těch klubů. Tak ty tam nebudeš chodit taky, asi tak. Jinak si dělej, co chceš. Ale to je jediné, co já mám. Samozřejmě teda kromě svý práce a svý... No, víte co, nejsem si úplně jistá, že tak, jak stavíte tyhle ty podmínky, jsou správně. Já možná trošku se vnoříme i do vás, do toho vztahu, do vašeho vztahu a vůbec jak přemýšlíte. I tím, když pozveme vaši bývalou přítelkyni, vy jste říkal, že jste se rozešli v dobrém, no. Takže nemáte spolu problém. Ne, vůbec. Ne. Takže ji můžeme pozvat. No, samozřejmě. Tak přijde Táňa. Jsem Táňa, kamarádka Emy i Huga. Táňa je bývalá přítelkyně Huga. Veselá a optimistická holka, která si brzy získala přízeň i Emy. Emu jsem si hodně oblíbila. Vůbec se nedivím, že jí má Huga tak rád. Táňa nechce nikomu stranit, má upřímně ráda oba. A byla by ráda, kdyby se jim podařilo vyřešit problém, který se do jejich vztahu vloudil. Doufám, že si to spolu nějak vyříkají. Nechci o přátelství s nimi přijít. Dalším hostem je Táňa. Dobrý večer. Dobrý večer, posaďte se, Táňo. Vy jste bývalou přítelkyní Huga. Ano. Říkám to správně. Ano. Jaký byl partner, jaký byl milenec, když byl s vámi? Partner v pohodě, úplně jako rozuměli jsme si všechno v posteli, co se týče to taky. To bylo všechno v pořádku. Všechno v pořádku. Vy jste velmi často navštěvovali společně swingers kluby. Hmm. Ano, navštěvovali. Čí to byl nápad, ten první? Tak nějak asi násobou. Jo. Čím víc, prostě je to mezi lidma, tím je to víc jakoby lepší a vzrušující. Jasně. Dodává tomu tu energii, tu kouzlu. Jasně, jasně. Pak se ale stalo to, co se stalo, že prostě na jednom tom večeru Hugo narazil na Emu a s váma se rozešel kvůli Emě. Co jste na to říkala? Já jsem mu na to neřekla nic, tak my jsme si s Hugem nikdy neslíbili žádnou věrnost nebo nějaký prostě, že bychom vyloženě řekli tak a teď spolu budeme až do smrti. Prostě každý na tom byl, měl každý volný vztah. Prostě jasně. On si dělal, jakoby, co chtěl, já jsem si jasně. dělal. Takže vám to bylo jako víceméně jedno, že si Hugo našel za vás náhradu? No, tak já jsem se samou pak i zkamarádila, takže mě přišla docela fajn. Ta... Jsem ráda, jako, že pak byli spolu, jako, oni si rozuměli, všechno fakt bylo pořád. Vy jim přejete ten vztah? Tak přeju, no. Hugo trošku začíná zlobit, takže... Ano, a to víte od Emy, že to Hugo začíná. Emy, no. Měl Hugo, když byl s váma, taky takové nápady, takové myšlenky, že by chtěl zahnízdit, že by chtěl dítě? To jsme se vůbec nebavili, žádná rodina, nic, prostě volný vztah. Jako. Aha. A co si myslíte, že se stalo s Hugem, že najednou... Asi mu utíkají hodiny. Chlapovi tikají biologický no, hodiny. Chlap může plodit do 100 let, nebo aspoň do 70. Zaplať pámu. No. Asi se chce třeba už usadit prostě. Správně. Chce si rozmnožit tu svoji blbost. No, ale prosím tě zase přehrát. Vy jste říkala, že se znáte s Emou a že se máte i docela rádi. Hmm. To je jako zvláštní úkaz, to se hned tak nevidí, že bývalá milenka má ráda současnou partnerku. Jo. A kde jste se takhle zblížili, nebo jako vás představil, Hugo vám představil svoji novou partnerku, nebo... No, v klubu, kam docela jako často teďko jí tam potkávám. Jako ve swingers klubu? Mhm. Tak tam... Ema tam chodí sama? Sama. Často? Často. Ale tady bylo řečeno, že já jenom jednou. Vlastně. Tak to je individuální, co je často. Aha. Nebo jo. Možná bychom si tady mohli trošku... přepočítat matematiku a říct si, kolikrát je často. Jak počítej. No tak minimálně jednou měsíčně, snad. To je často? No. Tak to, to je až moc? Tak to jsme tam víc. To jsme tam teda podstatně. Jo, a kolikrát? Tak.
Řekne mu to teda? Tak myslím si, že jednou za týden je málo. Aha. No tak vy jste říkal, že tam chodíte v neděli, tak holky tam asi chodí někdy. No schválně tam schválně, aby mi tam neviděli, že jo? Jo, ale jednou jste tam na sebe narazili, že? Jednou se to stalo. No. Ale... A to tam nebylo v neděli. Vy s tím teda jako nesouhlasíte, aby... No já s tím zásadně nesouhlasím prostě, protože takhle se nemá chovat. Ale tak ty po ní to zásadně něco, co sám děláš, jako víš ale co, to ty... je něco jiného. Není no to není něco jiného. Přesně, proč zakazuješ něco, co ty chceš dělat? A co já chci dělat taky. Tak buď tam budete chodit oba, nebo ani jeden. To řek ještě jednou to teda řeknu. Řekněte. Je to kvůli tomu, že nikdo si kupuje ty boty, nikdo chodí rybařit, nikdo jezdí čtyřikrát ročně na dovolenou. Tak já chodím jednou týdně na swingerskou. Tak já budu chodit taky. Pardon, ale ne... Emo, kupujete ale si boty. Trošku už víc. Pardon, kupujete si boty pravidelně? Myslím si, že přítel taky. Jo. Chodíte rybařit? Máte nějaké jiné koníčky? Ne, mám swingers party. Dobrý. A to nakupování, to jako co? A ty chodíš nahý? Ty nechodíš nakupovat oblečení? Ještě kupuje tobě věci, ne? Sobě věci? Ale já mám jedny džíny dva roky, prosím tě, ale ne. Tady jako, nemotejte tady do toho džíny, pojďme se bavit o koníčcích. Ne, bavíme se o tom, o tom nakupování. Se o váš já koníček... Prostě, já nenakupuju. Máme stejný koníček a tím to hlasujeme. Já mám jedno oblečení. Váš prostě. Koníček je chodit jednou týdně do swingers klubu. A můj koníček je chodit tam dvakrát týdně. Ale vy jste ideální pár, jakože... Jako... Proč tam nechodíte spolu teda, no. Když vás to baví? Já to teda nechápu. Protože jim miluju, ne, asi. Já se budu koukat na nějaký, jak tamhle... Počkej, dva roky. A před rokem vám to nevadilo? Ne, jsem vám říkal, že jsem dospěl, už mě to... Prostě mi to vadí, já chci, aby byla doma. No, já si myslím, že jsi dostal úpal nebo něco. Ne, podívejte se. Prostě to jsou ty komplexy z mládí. To prostě nějaký... Ty máš taky nějaký komplexy? Ne, já nemám, já jsem psychicky... Tak kdo teďka s kým mluví? Já tady vám snad pomoci. Mluvte se mnou se sebou, no, protože teď... buď tam bude chodit Ema. Já tady teďka mluvím. A nebo nějak mluvte se mnou a mluvte k lidem. Ano, já mluvím k lidem. Já říkám, že já jsem psychicky naprosto v pořádku. Já chci dítě, mám firmu, mám peníze, baráky, ale všechno funguje. Dítě. A já už chci konečně zahnízdit nějakým způsobem. Na to není špatnýho. Na to není špatný. A já chci, aby ona byla ale se mnou. Hele, ty máš tak blbý keci, že bys měl jít do politiky. Ona nechce dítě. Ale chce? Taky jsou takový keci. A chce se mnou. Akorát prostě nějakým způsobem, to můžeš vědět, že to je pořád ty dvě dopalky z mládí. Počkej, já chci dítě s tebou a nevím o tom. Mě miluješ přece. No. Tak to řekni na rovinu. Co, že tě nemiluju? Ne, že mě miluješ. Chováš se jako debil a v tuhle chvíli tě nemiluju. Jako, to je prostě zase divadlo, že? Divadlo na lidi, klasika, to ona má rád. Myslím si, že ať si najdeš kteroukoliv po mně, tak to řekne úplně to samé. Pojďme trošku konstruktivně. Dobře, vy jste teďka řekla, že ho nemilujete, ale asi to tak jako... Mám ho ráda, ale nežila bych s člověkem, který dokáže tohleto vypustit z pusy. Vadí vám, že vám striktně určuje podmínky? V tuhle chvíli se chová jako totální narcis. Já ani podmínky neurčuji. No, jedna podmínka. Že nebude chodit do swingers klubu, no. A že vám bude rodit děti, to jsou dvě podmínky. Ano, ale tak to jakoby není... Ale já s tím nesouhlasím, stačí, jak to budeš pokračovat i dál. Nesouhlasím s touto podmínkou. Dobře, pojďme trošku řešit dál. To znamená, když vy uberete, že třeba jako hned nebudou děti, občas navštívíte společně swingers party, jste schopná a ochotná s Hugem zůstat, anebo je to už tak nalomený, že to už teďka nejde? Neříkám, že by se to časem nedalo, jako musela bych zapomenout na tyhle jeho slova. To neříkám. Ano, děti teďka určitě nebudou a nebude určovat tuhletu podmínku. Jasně. Prostě, nebo aspoň to znamená, kdyby se to vrátilo do těch kolej, kdy to bylo původních? Před rokem původních, tak jste jako... Tak si myslím, že za pár týdnů by se to dalo dát zpátky do nějakých, to ano. Musel by se trošku přehodnotit a změnit. Zase by se ráno musel probudit a říct děkuji, nechci a jedeme dál. Proč si nemáš takový vztah, jako jsme měli my dva spolu? Protože a jako my jsme měli nám bylo 20 a není nám 35. To by možná bylo dobrý si uvědomit. Krotu tebe. Prostě stárnem, tak musíme trošku jako začít něco dělat, jo? Není nám prostě. A ty, když se teďka rozejdeme, tak co? Budeš hledat zase novou ženskou, zase jí budeš 3 roky přesvědčovat, aby ti vlastně porodila ty děti. No, a bude ti 38. Protože stejně ty děti nebudou. Ne, budou dobrý zase, ale... Ono je to docela jakože na místě tady tahle ta poznámka. Když se rozejdete s Emou, budete hledat ženu, která s vámi bude... Ale já nechci nikoho hledat, já už mám... No, ale já vím, ale... Ona tebe nechce. S tímhle těma názorama ne? Počkejte. Budete hledat ženu, která s vámi bude chodit do swingers klubu, anebo ženu, která vám bude rodit děti a vy si budete užívat ve swingers klubu? Já si užívat ve swingers. Já chci ženu, která bude doma, která bude příkladem a prostě bude vzorná žena a matka samozřejmě. A bude vám tolerovat to, že... A budem tolerovat jednu návštěvu
Týdně. Týdně. A proč ty se neobětuješ a netoleruješ? Jsem se obětoval, já si myslím, jo, tak že tam taky přestaň chodit, ne? Z deseti návštěv měsíčně schrohnout na jednu jsem se obětoval až na jednu měsíčně? Ty nemůžeš počítat, tady je ta tvoje matematika. Jednu měsíčně? Říkáš, že tam chodíš každou neděli. To je kolik? No, ale dřív jsem tam chodíval často, že jo? Víte co, no. Asi to teďka tady nevyřešíme. Dáme našim divákům hlasovací zařízení, aby tím hlasováním tak nějak jako dali najevo, co si o tom vašem životním příběhu myslí. Jo? No. Půjdeme na hlasování. V dnešních aférách sledujeme vztah Emy a Huga. Ze začátku žili velmi nevázaným životem, velmi často navštěvovali společně swingers party. Ovšem jednoho dne si Hugo řekl, že už to stačilo a že by chtěl založit s Emou rodinu. Tak nějak si dal podmínku, že chce, aby Ema do swingers klubu přestala chodit. Nicméně on tam chodit chce i nadále. Dopadlo to tak, že tihleti dva na sebe v jednom swingers klubu narazili a pohádali se natolik, že jsou teďka rozhádaní a my se tady snažíme dát dohromady, ale já tomu moc velkou šanci nedávám, protože Ema děti nechce, na rozdíl od Huga. Ema si chce ještě stále užívat. A já se vás, milí diváci, ptám, jestli si myslíte, že má Ema dát Hugovi šanci v tom jejich vztahu. Pokud si myslíte, že ano, zmáčkněte modré tlačítko. Pokud si myslíte, že ten vztah šanci nemá, zmáčkněte tlačítko červené. Takže prosím, můžeme začít hlasovat teď. Končím hlasování teď. Děkuju, je dohlasováno a vy se za malou chvíli, Hugo, dozvíte, co si o tom myslí naši diváci. Pokud se rozsvítí modrá barva, tak si myslí, že v tom vztahu máte šanci a možná se dočkáte i vytouženého dítěte. Samozřejmě vy se musíte rozhodnout sám a vy taky, Emo. Pokud se ale rozsvítí červená barva, znamená to, že si většina našich diváků myslí, že tenhle ten vztah asi naději na budoucnost nemá. Jste připraven? Tak jdeme na to. Prosím o barvu. Něco je špatně. Naši diváci si myslí, že asi ten vztah šanci nemá. Tak buď to je to proto, že vy jste velmi striktní a trošku pokrytecký, když zakazujete Emě návštěvy swingers klubu a sám tam chodíte. Že takže jeden jediný zákaz to všechno utne? No víte co, jedním zákazem to začíná, ale může to pokračovat v těch zákazech. Ono to může pokračovat a může to, jak se tak na vás dívám, vyvrcholit i nějakým třeba domácím násilím. Ale to je přece nesmysl. No, já bych tě možná zabila. Aha, tak jako jiným domácím násilím. Víte co, samozřejmě vy se nemusíte řídit tím, co vám naši diváci radili. V žádném případě. Ale možná, že byste se mohli řídit tím oba dva, co vám poradí pan doktor Radim Uzal, protože je to odborník, je to fundovaný doktor, který se určitě s podobným příběhem setkal a určitě vám řekne něco, co vás posune v tom vztahu dál. Buď to od sebe půjdete, anebo to zkusíte. Můžu ho zavolat? Prosím. Tak jo, tak zavoláme pana doktora Radima Uzla. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Pojďte k nám. Dobrý večer. Pojďte si k nám sednout, pane doktore. Ema vám uvolnila místo. Poslouchal jste příběh? Zahřála. Poslouchal jste ten příběh Emy? Poslouchal jsem ten Huga. Příběh. To jsem tady postaven před nelehký úkol. No, samozřejmě, to není. Já totiž jsem trošičku neznalec, protože já jsem nikdy v životě nebyl ve swingers klubu. Představte si. Ne. Pozor, já nejsem zase tak úplně neznalec. Já jsem třeba slavnostně otevíral nevěstinec, kde jsem kontroloval, jestli hygiena, všecko. A to bylo opravdu, stříhali jsme pásku, že ano, ty sexuální pracovnice tam stály v plné polní, že jo, s Janem Soutkem, já nevím, jestli to tady můžu prozradit. Dokonce nás tam potom společně vyfotili v posteli.
No, ale co Hugo a Emma? Dobře, no to já si myslím, víte, velmi často dostávám otázku, a teďka už je mě v tom trošičku větší jasno, jestli je to norma nebo úchylka, to kolektivní tam souložení. Ano, ano, ano. Logické je, že člověk inklinuje k párové sexuální aktivitě ve dvou. Ano. Už skupinová aktivita, už je považována za drobný výstřel. Není to úchylka. A důležité je, aby všichni všechno konali dobrovolně, aby tam nebylo žádné násilí, aby z toho měli radost. A to asi v těch swingers klubech chodí. Tak a teď k tomu musíte ještě připočítat ten časový faktor. Chápejte, jak to bude vypadat za rok, jestli někdo z těch účastníků nepoužije to jako zbraň proti vám. Já mám hrůzný příklad před očima, prosím pěkně, jeden slavný herec, kterého tady já schválně nebudu jmenovat, chodil se svou manželkou, rovněž herečkou, do takovéhoto klubu. Mají z toho dokonce i fotky. Pak se pohádají, rozvedou a on ty fotky vezme, sebe odstřihne a jí z pomsty posílá do různých bulvárních časopisů. Podívejte se, co to je za prasáckou ženskou, kam ona chodí. Pomsta. Pomsta. Rozumíte, lidi jsou opravdu, víte, ten vztah se vyvíjí. A neříkejte mně, že nikdy nemůže být žádná žárlivost. Chápete, že ty chlapi jenom i v té sauně vidím, jak oni se pozorujou, kdo to má větší, kdo to má menší. A už žárli, už závidějí. To je syndrom sauny. No, samozřejmě, že jo. Tady je problém ten, že... Ne, to, vždycky že, to dopadne blbě. Já bych Hugo z toho... tam chce chodit a, no. A mě to zakazuje. Ano, pravý staré latinské přísloví quod licet Jovi, non licet Bovi, co je každému, co je dovoleno Volovi, není dovoleno Jobovi. Vážení přátelé, pokud chci od někoho nějaké chování, tak musím se přizpůsobit a musím se taky takhle chovat. Pokud je někdo sobec a tomu druhému to zakazuje a sám tam chodí, nedá se nic dělat, z hrušky dolů, jak se říká. Takže opravdu, od sebe. Od sebe. Já to nevidím příliš příznivě. To už jsem hned řekl, když jsem přišel, že tohle to není příliš zrovna dvakrát. Musel by... No. Tady mám otázku. No, povídej. Vy děláte jak dlouho tuhletu praxi? Já tuhletu praxi mám 45 let. A kolik jste měl případů takovýhle? Takovýhle jako vy? Jako já. No, takových, no, do 10. No a výsledek? Vždycky to dopadlo špatně. Všecko, ale upali jsme si upřímně na rovinu, že za 45 let 10 případů není úplně hodně. No, no, protože takových případů před těmi 45 lety nikdo nevěděl, co to swinger club je. Nic takového neexistovalo, takovýhle prasárny. To je vynález posledního desetiletí, vážně. No, pane doktore, zapať pánbůh, že je tady nová doba. Ale. No jistě, si... buďme všichni rádi, samozřejmě. Já se tam půjdu poučit. Myslíte si, že spolu. Hugo je trošku manipulátor v tom svém chování? Nepochybně trochu manipulátor a taky sobec. Já. Je tomu tak. Marná sláva, z hrušky dolů, jak se říká, z očí do očí. Já to tady musím říci, že pokud bychom tu situaci probrali opravdu detailně a vy mě, Heidi, dáte, vy jste taky půl psycholog. No jo. No, co vy tady lidem poradíte samozřejmě. No amatér je někdy lepší než profesionál. To jsou ty životní zkušenosti. No samozřejmě, že. A taky, že jsme oba dva ostraváci. Víme si. Ne, nechci si z toho dělat legraci. Opravdu já mám takový dojem, že tady musí jít sobectví stranou. Padni komu padni. Tady nalejme si čistého vína, každému měřeno stejným metrem. To, co dělám já, musím povolit taky tomu druhému. Jinak se s tím nedá dělat nic. To znamená pane, rada já s vámi nesouhlasím, když mi říkáte, že jsem manipulátor. No. Vy, podívejte se, to už říkal, samozřejmě to už říkal ještě daleko slavnější sexuolog, než jsem já, a to je Jára Cimrman. Mm-hmm. Ten říkal, s tím můžete nesouhlasit, proti tomu dokonce můžete protestovat. Drahý pane, to je asi tak všecko, co s tím můžete dělat. Já si myslím, že tady je, ne, že každá rada drahá, ale tady je rada taková, že Emma si bude užívat swingers klubu, dokud to půjde, a vy si najdete nějakou partnerku, která bude chtít dítě, která... A to tam budeš chodit do 40, do 50? To je můj problém, to už není vůbec tvoje. No, to už asi tam půjde. Já si myslím, že... Ne, ne, nesedělo by to, ale dlouhodobě by to nedělalo dobrotu, věřte tomu. Dobře, ale já potřebuji, abyste pochopili jednu věc. My tady potřebujeme založit rodinu. A není to ten nejdůležitější, ne, vy potřebujete. Není to ten nejdůležitější. Ne, my potřebujeme, vy potřebujete nechci, založit rodinu a musíte si k tomu najít nějakou vhodnou partnerku. Já si myslím, že si nenajdeš žádnou, která s tebou bude chtít. Ale já, pozor. Ne, myslím si, že už jsme tady v jednom minulém pořadu říkali, že na světě žije 3,5 miliardy žen.
ten výběr je poměrně dost široký. Já myslím, tak, že Hugo tu svoji partnerku, která... Ale já nepotřebuji nikoho hledat. Já no tak nehledejte, no, tak budete mít... Já chci tu dívku, co tady vysíláme to po 10. hodině večerní, budete mít d***no, pane. No. A je to. Pane doktore, vy to... Tomu není co dodat. Je. Já si myslím, že pan doktor to tady zase zlehčuje. Ne, víte co, Hugo, jenom to slovo, já chci, ano, je špatně. A to byste si měl uvědomit, protože... Ano, samozřejmě. Takže já tě vlastně budu žádat. No, to jsme mi zítra vážně tohle. No, vy budete mít velký problém. Slušně. Velký problém najít partnerku, která s váma bude chtít založit rodinu. No, ale budu vám držet palce, abyste ji našel. Obávám se, že po dnešním pořadu teda jich moc teda nebude. Mm, ale držíme palce, abyste ji našel. Děkuju, že jste přišel, vám děkuju za rady. A těšilo mě. Dobrou noc a série pokračujou zase někdy příště.